Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Většinou střihačův úkol je ty filmy jako zkracovat, když to tady to bylo přesně naopak. Tady jsme museli prostě brzdit. My ještě potřebujeme trochu času, abychom se zorientovali. Vyloženě tam vystřihnete jakoby ticho, protože ta reakce třeba toho druhého herce byla jako hned v zápětí. Tohle to je zbytečná komedie. My prostě museli do toho dostat na těch správných místech jako pauzy, tak to byl vlastně jako ten můj úkol, brzdit. Mal som strašne veľa materiálu a musel som z neho povyberať to najlepšie, potom to tam všetko natlačiť, tak aby sa to ľuďom páčilo. No ťažké je často skracovať niečo, čo bolo nejak natočené. Niekoľkokrát sme to skracovali. Nesete další amnestie! Tenhle film se rodil dlouho, stříhali jsme ho něco kolem roku. Záměr byl daleko širší, taková epopej toho našeho hlavního hrdiny. Chci se podívat, hele, úplně super mraveniště. Jejich část měla být tato cesta do Ruska. Postupně všechny boční věci, které byly vymyšlené do toho filmu, odpadávaly a vznikla z toho road movie. Film Staříci je pro mě silný tým, že se dotýká témy staroby. Dost nesentimentálně. Jsem se nestretla s takýmto druhom realismu už dlouho. Za měsíc už možná budu mrtvej. Snažili jsme se, aby ten rytmus, slova, dialogy vyhovovaly tomu, o čem to je. Ty chceš, už si můžeš odložit. Tenhle film je principiálně těžký, protože když jsou dialogové filmy, střihače vede dialog. Když jsou akční filmy, tak ho vede akce. A když je tenhle film, kde se za celý film řekne pár vět, tak to je opravdu lahůdka. Nejhůř se dělají scény, kde vám blbě hrajou herci. A největší elita z celého filmu jsou havrani. Český lev 7. března na ČT1.